Čus bus trolejbus. Po celý rok chodí maily se stížnostmi na náš podnik na různé řidiče. Tak aspoň na Silvestra si tyhle ty role obrátíme. My bohužel nemáme e-mailovou adresu na všechny cestující, tak jsme vybrali jednoho nebožáka, který to schytá za vás všechny. No co? Ten stěžovatel většinou taky hází všechny řidiče do jednoho pytle, no. Tak jaký pak, co pak? Mám tady knihu hříchů tvých prohřešků. Vážený cestující, nejdřív se z vozu MHD vystupuje a až potom nastupuje. A ne to, co předvádíš každý den u Kauflandu na náměstí nebo u nemocnice. Já vím, no. Omlouvám. Vážený cestující, dobíháš trolejbus, když máš dávno stát na zastávce a ještě máš tu drzost si stěžovat, že na tebe nepočká, když sám jdeš pozdě. No jo, ale kdo má pořád nějaký ty jízdní řády koukat, že jo? Když jsem viděl trolejbus, tak jsem běžel, no. Nemáš připravený drobný, když si kupuješ jízdenku a zdržuješ všechny ostatní. Navíc si často chodíš pro lístek za jízdy, což se nesmí. Myslíš, že ti ten řidič zastaví uprostřed křižovatky a bude ti prodávat lístek? Ne, já už to neudělám. Vždycky v zastávce a před nimi dveřmi, přísahám. Bez rozhlédnutí vběhneš klidně pod rozjetý vůz, který je plný lidí a řidič musí zabrzdit a ohrozit cestující ve voze. To si snad děláš prdel. A nebo minule. Telefonuješ hlasitě přes celý vůz, otravuješ všechny, nikoho nezajímá, co máš kupovat k obědu, že tvůj šéf je mamlas, nebo že se těšíš na svýho ňu miláčka. Telefonuj, ale až vystoupíš. Často žereš a chlastáš ve voze, což se nesmí a děláš tu bordel. Kdo to má na těch konečných pořád uklízet? No, já měl hlad a žížu a ono mi to nějak spadlo celý samo a promiňte. A tady 3x, 4x do týdne, linka CB, nedáváš znamení včas a myslíš, že ten trolejbus zastavím na 1 metru. Ale houbelec, vážený, houbelec. Prostě ti nezastavím. Já kvůli tobě nezabiju 5 babiček ve voze. No jo, já vím, už se to nestane. Tady další, píšeš anonymní stížnosti na sociálních sítích. Vymýšlíš si nějaký nesmyslný historky, které se vůbec nestaly? Nebo se podepíšeš vymyšlenýma jménama, jako třeba Honza Bílý z Brna a podobný ptákoviny. Tak blbě se nikdo nemenuje, sakra. To ti to mám jakož rád. Tak já už nebudu psát takovýhle blbosti, promiňte. No proto. Tak pěkného Silvestra, hezký nový rok a neberte ten život příliš vážně. My, řidiči, potřebujeme cestující a cestující potřebují nás. Tak čus bus autobus a mějte hezký den. A celý nový rok. Happy New Year, Happy New Year.